Dobrý den, děkuju. Dobré poledne. Tak pustíme se do toho. Přednášková sekce je nabitá a já mám pár věcí, které bych vám chtěl říct, a které se týkají pěstování a zpracování technického konopí v Evropě. Snažil jsem se jít po tom, jaké jsou dneska vlastně základní linie, ve kterých se pěstuje, co se z toho, co se napěstuje, dělá a jaký jsou výhledy, trendy. Pro ty z vás, kteří mě neznají, tak jsem už, tak se dá říct, takovým chronickým předsedou občanského sdružení Konopa, ve kterém působím od roku 2001-2. Konopa se věnuje tématu konopí jako užitková plodina. To znamená, že se nevěnujeme jenom technickému konopí, ale i léčebnému využití konopí a fungujeme především v oblasti osvěty, informování veřejnosti, kontaktního nějakého propojování lidí a tak dále. Takovou naší vlajkovou akcí, kterou už vlastně 15 let provozujeme, je akce 100 kytek a pěstujte konopí bez strachu, kdy vlastně zájemcům zasíláme balíčky, letáčky s návodem, jak pěstovat konopí, a zároveň obsahem toho letáčku je certifikované osivo, nějaké vybrané druhy. Pokud byste chtěli podpořit činnost našeho sdružení, tak se můžete stát členem Konopa klubu a naším přítelem a přispěvatelem a tím získáte přístup k informacím, které poskytujeme členům, a slevy na některé akce. Tak ty informace, které čerpám, samozřejmě vychází z nějakého kontextu. Jeden z těch kontextů je Mezinárodní asociace konopného stavitelství, se kterou jsme partnerem a jsme zároveň nějak napojeni na Mezinárodní evropskou asociaci konopářskou EIHA. Takže díky nim mám přístup k některým informacím. Tak, tolik teda tak nějak na úvod. Budu se teda věnovat tomu, kde a pro co se pěstuje v Evropě, jaké se k tomu používají technologie a jaký jsou trendy u nás. Otázka pro vás, co je technický konopí. Nevím, jestli tady všichni jsou v sále seznámeni s tím, že teda kromě různých jiných dělení konopí podle odrůd, tak nám jedno z těch dělení taky dělá legislativa. A ta legislativa říká, že se u nás smí pěstovat legálně na poli odrůdy, které nepřesáhnou 0,3% THC. Tohle legislativní omezení se dá říct, že je podobný v celé Evropské unii, potažmo v Evropě, a Evropská unie má vlastně seznam povolených odrůd, které většinou respektují hranici 0,2% THC. No, dotace vlastně jsou vázané na tyhle povolené odrůdy, to je pro nás jakoby limit, do kterého se potřebujeme vejít s tím, co pěstujeme a s tím, co zpracováváme. Kdo jste nikdy neviděl pole konopí, tak doporučuji navštívit některých z pěstitelských regionů. V České republice je to například Příbramsko, kde působí firma Hemp Production, pan Říha, už několik let. My pěstujeme na Vysočině a v České Kanadě. Pěstuje se kolem čeho ještě? Mikulov, Jesenicko, Broumovsko. Co ještě? Určitě bych zapomněl nějaký oblast, jak mě omluvte. Trošku něco se pěstuje také na Plzeňsku. Tak. V kontextu evropským nebo Evropské unie Česká republika teda nějak moc nezáří. Výjimku představovaly léta kolem roku 2006, kdy se u nás podařilo rozběhnout několik zpracovatelských technologií. A to zpracování, samozřejmě je to pěstování hodně navázané. Ve chvíli, kdy máme prvozpracovatelství, konkrétně konopného stonku, tak je poměrně
náročný a finančně málo efektivní pěstovat technický konopí. Byť se teďka ukazuje, že jsou některé možnosti, jak se bez toho zpracování stonku obejít. Ten vývoj v roce 1993 vychází z toho, že vlastně jediná země, která pěstovala kontinuálně přes 50., 60., 70. leta, byla Francie. Částečně taky trošku Španělsko, ale to hodně omezený míře. A pak teda země samozřejmě bývalého Sovětského svazu a bývalého východního bloku, kde se zdaleka tolik to pěstování konopí neomezilo. Hospodářský teda. Francie si udržela jistý privilegium a ta její produkce především směřovala do papírenského průmyslu, případně do osivářství, semenářství a krmiv. Pak se vlastně se změnou legislativy a s nějakým souladěním té evropské EU legislativy došlo k tomu, že se k ní začaly přidávat další země, Německo, Velká Británie a tak dále. A v roce 1999 vlastně přidala i Česká republika. A od té doby září, že ty plochy tak jako pořád se pohybovaly kolem těch 200 hektarů. Víceméně to dělali lidi, kteří byli nějakým způsobem pro to přesvědčení a byli nadšení a zkoušeli to. A i přesto, že nebyl jako úplně nějaký velký výběr těch technologií, tak se to prostě jako zkoušelo a dělalo a pořád znovu a znovu. Až se podařilo právě jako rozjet poměrně významný zpracovatelský zařízení kýrny na ten stonek a ty plochy se zvedly až na nějakých 12, 13, 14 hektarů v tom roce 2006-2007. Bohužel s různými výkyvy na trhu se nepodařilo tyhle ty kýrny udržet v chodu a postupně ty firmy prostě zkrachovaly a s nimi ty plochy zase spadly na ty výchozí pozice. Je to připraveno, je tam kabel. Přímo. Takže dneska se do nás přistuje o tom, co dostal. To určitě tady to půjde. Konopí se samozřejmě dá využívat poměrně zajímavým způsobem v místní ekonomice. To je téma, kterému se hodně věnujeme. Na Vysočině v Čeleči jsme založili malé zemědělské družstvo spolu tam s místníma zemědělcima a zkoušíme vlastně jako dělat to hodně malým, šetrně a pokud možno začleňovat to, co vyprodukujeme do toho místního konopiu. Já vidím jako několik zajímavých oblastí, v kterých se takováhle, řekněme, až trošku piplavá práce na menších plochách, ale velmi jako pravděpodobně i rukama, tak kdy se může vyplatit. To je teda především ty potraviny, kosmetika a taky léčivá bylina, pak hodně stavebniny, případně nějaké zpracování vláken, už vlastně druhotný, to znamená získávat z toho potom aspoň ty provázky, textily a tak dále. A pak samozřejmě zajímavý uvažovat o především odpadech z tohoto zpracování jako nějakým energetickým zdroji. Když si uvědomíme, že konopí umí udělat kolem 8, někde v některých oblastech až 12 tun suchý hmoty z hektaru, tak jsme schopni vlastně získávat poměrně velké množství biomasy, kterou můžeme z části třeba i spalovat. Důležitý bod, který tam máme, ještě ten turismus. Jestli jste někdo byl v rakouském příhraničí, tam existují dvě obce, Hanftal a Engers, které vlastně společně podali nějaký projekt a podařilo se jim získat peníze na vytvoření naučné stezky o konopí. Takže tou obcí prochází taková naučná stezka, oni tam mají takový muzeum k tomu, nebo galerii, kde vlastně vystavují a ukazují všechny možné výrobky, které se z konopí dají dělat. A mají tam zároveň tu ledničku a dělají třeba nějaký vzdělávací akce, festival a podobně. Hanftal konkrétně, to je vlastně překlad konopní údolí. Je to vesnice kousek pod Hebrýnem, to znamená mezi Mikulovem a Znojmem. A kousíček za hranicema u Lánta, jsou tam zároveň jsou lázně, že tam dělají třeba konopní procedury. No, takže mají tam hospodu, kde prostě teď čerpují všechny možné konopní nápoje, nabízí tam třeba dezerty s konopným semínkem. Takže se může i do té místní ekonomiky to konopí dostat tímhle způsobem, jako určitý atraktivní prvek, který může přilákat turisty. A navázané na nějakou tradici, protože třeba konkrétně v Antálu samozřejmě je to místo, kde se konopí tradičně pěstovalo. Oni mají konopí ve svém znaku, ve svém vlastně městském znaku. Tak je na co navazovat a
a má to svůj význam a určitě to táhne. A to, co je samozřejmě ze hlediska statistik zajímavé, tak jsou potom ty průmyslové aplikace. A tam dlouhodobě, co se týče vlákna, tak vede papír, co se týče pasteř, tak je to podestýlka, především pod koně, případně pod malý zvířata. Co se týče semínka, tak je to tačí zob, případně jiný typ krmiva nebo návrat. Pak se vlastně poslední dobou, v posledním desetiletí, řekněme, jdou jako nový aplikace, to jsou ty stavebniny a bioplasty, to znamená plasty z příměsí nějakých přírodních materiálů, případně celopřírodní plasty. Zatímž největší podíl, největší odbyt těch plastů je v automobilovém průmyslu. A na to si sednu, abych na to lépe viděl. To, co jsem říkal, dlouhodobě papírenský průmysl je vlastně hlavním odběratelem konopného vlákna. Souvisí to s tím, že konopné vlákno ve velké míře je součástí cenných papírů. Často se dá přidává do bankovek. V případě eurobankovek bohužel se dá říct, protože samozřejmě to byla zajímavá zakázka pro ty výrobce, tak se tam přidává prý bavlněné vlákno. Nevyužívá se ta příležitost podpořit ten evropský průmysl a zemědělství. Pak jsou to další speciální papíry, filtrační papíry a podobně. Papíry, kde se vyžaduje maximální nebo minimální znečištění. Konopný papír má výhodu, že se nemusí zdaleka tolik bělit, používá se méně různých chemických sloučení pro jeho výrobu. Tak, na druhém místě jsou ty press molding, to znamená jakoby lisovaný plastický motiv. A ne, na druhém místě kecám, jsou ty izolační materiály, to znamená izolace stavebního typu. Můžete se podívat k nám do té workshopové zóny Konopa, což je tady v tom křídle kousek vlevo od nás, kde jsou všechny tyto ty materiály prošahání a koukání. A pak se dělají různý další aplikace, jako jsou třeba geotextilie, to znamená textilie, které zabraňují erozím ve svazích, třeba při dělání cest nebo při nějakém zahrádkaření a podobně. Tady je pasdeří, kdo by nevěděl, co je to pasdeří, tak ho můžu pozvat zase k nám na ten stánek, kde si může ručním způsobem tradičním vyrobit z konopního stonku vlákno a to, co mu bude při té výrobě padat na zem, tak to je to pasdeří, to je vnitřní část toho stonku, je taková dřevitá, řekněme, taková štěpka vám z toho vznikne. A ta má několik zajímavých vlastností. Je velmi lehká, velmi savá, částečně antiseptická. Proto se používá s velkou oblibou například v koňských stájích v Anglii a ve Francii. No, kde samozřejmě, jak víme, tak ty koňaři to hodně žerou, se dá říct. No. A koně to zase naopak nežerou, no, což je pozitivní. A jiný zvířata, bedding zase, jo, podestýlka, známalí hlodavci, ptáčci a podobně. Byli jsme v Rakousku jednoho malozpracovatele, měl velmi zajímavý stroj na separaci toho, co vlastně nadrtil a při té separaci byl schopen vyseparovat jemný pasdeří společně s malými zrníčky, které třeba v tom materiálu ještě zůstávaly. A to právě pro něj byla ta podestýlka pro ty ptáčky, případně pro ty holodavce, kterou prodával. A oni si v tom ty zrníčka ještě ke všemu v té podestýlce museli najít a vyzobávat, což se samozřejmě baví víc, než to pořád žrát z toho krmítka. No a pak je ten 15% podíl construction, to znamená stavební materiály. V případě pasdeří se dostáváme do takzvaného konopného betonu, nebo hempcrete, nebo tak nějak jako se tomu říká, u nás taky někdy konopné zdivo. A je to odvětví, který za posledních, řekněme, těch 10 let se dostalo z nějakých třeba 5% podílu na těch 15 a jednoznačně bude dál růst. Kdo se s ním zase ještě neseznámil, zase vás budu do toho našeho workshopového kouta si prohlídnout ty materiály naživo, budeme tam i stavět, takže si můžete i zaplácat, když tak budete chtít to zkusit. No a jiný 22% to jsou různý aplikace, například v tom zahrádkaření a podobně. A používá se samozřejmě i právě to pasdeří jako palivo, má výhřevnost podobnou jako hnědý uhlí nebo tvrdý dřevo.
a dají se z ní vyslat rigety, pelety a podobně. Zajímavé je použití semínka v Evropské unii. Tady vlastně z 67 a více procenty, vlastně skoro 70% na trhu je krmivo. Jo? To znamená, že semínka u nás, konopná, se z největší míry se skrmí. Pouze část z toho, ta zbývající, jde do potravy a malá část jde do kosmetiky. Byť ten kosmetický trh se zdá být poměrně veliký, tak ten podíl toho konopného oleje v těch produktech je přece jenom poměrně nízký, protože prostě třeba tam přidáváte nějaký jiný materiál a látky. Co se týče oleje, tak v Evropě, teda semínka, tak semenných produktů, tak v Evropě jednoznačně vede olej a za ním je loupaný semínko. Zase můžete přijít ochutnat nejenom k nám na stánky, ale i na další stánky, které tady jsou. Co se týče toho, nebo takhle, chtěl jsem říct, je to velmi zajímavý především v porovnání se Severní Amerikou. Tam je vidět trošku jiný trend, kde třeba Kanada, která pěstuje dneska už asi na 30 tisíc hektarech, tak většinu své produkce pěstuje právě na semínko a většinu toho semínka uplatňuje jako potravinu. A jednoznačně produktem číslo jedna je tam konopný protein. To znamená vlastně bílkovina vyseparovaná z toho konopního semínka. Jo, až zatím jsou ty loupaný semínka a ten olej. A je jednoznačný předpoklad, nebo jako víceméně snaha, tenhle ten nepoměr v tom využití konopního semínka, co se týče Severní Ameriky a Evropy, nějakým způsobem zvrátit v té Evropě směrem k tomu potravinovému využití. Tak, aby se to teda všechno neskrmovalo, nebo ne tak velké množství. A až víc se prosazovala ta konopná semínka a z něj vyráběné produkty na tom potravinářském trhu. A uvidíme, jak se to bude dařit, respektive se to postupně daří. Už i v České republice, když přijdete do zdraví výživy a řeknete, že chcete konopný olej, tak se na vás nekoukají, jako že jste spadli z višně, ale dost často jsou schopni vám ho prodat. A ta škála těch produktů se stále rozšiřuje. Můžu doporučit, vyzkoušejte. Tak. Takový malý ohlédnutí teda toho, jak se to projevuje v biotrhu, protože ten biosegment, segment produkce z ekologického zemědělství je samozřejmě velmi zajímavý, zároveň teda je to i v té Evropě přibližně, já nevím, do 10% se to pohybuje ten podíl, jo? Není veliký, ale co se týče toho potravinového semínka, tak konkrétně tam je dlouhodobě poptávka po biosemínku v potravinářské kvalitě evropským. Jo, která se bohužel nedaří, kterou se nedaří naplnit, to znamená, jsou tady velký dovozy z Kanady, z Číny a z dalších zemí. Z Číny většinou to není v té biokvalitě, že? Byť i tam umí bio. Tak. No a to, co tady je na konci doplněný, o čem jsem ještě nemluvil, to je květ jako bylina, případně klas celý, listy, květy. To, co se vlastně nejvíce cení u netechnických odrůd a u technického konopí hospodářského se dlouhou dobu vlastně přehlíželo. Výjimku tvořilo částečně Švýcarsko, který má trošku jinou legislativu, ale jinak vlastně si ty zemědělci tuhletu velmi cenou surovinu, byť neobsahuje teda THC nebo ho obsahuje velmi malý množství, tak většinou ta surovina končila na poli a stávala se vlastně hnojivem. Dneska se ten trend obrací. Tak. Tady jsou teda nějaké obrázky toho, co se z konopí dá dělat. Třeba futony jsou moc hezký a příjemný. Rigety, celoplastový konopní kytary. Stavební materiál, už zmiňovaný tady ještě v jiném provedení. Nahoře ty izolace vpravo. Různý typy konopního betonu. A samozřejmě příze a semenné produkty, dají se taky dělat čistící prostředky. Jo? Kdo si neuvědomuje, tak olej je základní surovinou pro výrobu mýdel. To znamená, že můžete mít mýdla, ale i další čistící prostředky, včetně pracích prášků z konopního oleje. Tak, dostávám se ke sklizni. Všechno to samozřejmě závisí na tom, jestli je nebo není dostupná technika sklizňová. V Evropě je celá řada možností, jak konopí sklízet, a každá země, každý pěstitel
se dá říct, že se snaží najít si svoji vlastní cestu. Není to úplně tak, jako když děláte nějakou jinou produkci a prostě přijdete do nějakého obchodu, který se na to specializuje nebo oslovíte nějakého velkého distributora a vy jenom si vyberete jako z té široké škály. Je to trošku komplikovanější. Dá se říct, že sklizeň dřív, to znamená třeba ještě ve 30., 40. a 50. letech, většinou zajišťovaly tyhle ty stroje, kterým se říká samovaz, případně hrstkovačka. Ty byly schopný jakýkoliv porost, včetně třeba toho konopí, poseknout, svalit, udělat z něj takový snopek a ten snopek svázat. S tím se potom manipulovalo převážně ručně. Navazovala na to zpracování typu máčírna nebo močidla, jo, kde se to prostě ten stonek dával do nějaké nádrží, tam vyhnil trošičku za přístupu bakterií, pak se nechal usušit a pak se teprve zpracovával. To umožňovalo získat nejkvalitnější dlouhý vlákno. Třeba v Rumunsku jsme se ještě setkali s takovouhle produkcí někdy na začátku 21. století, pak to bohužel skončilo. Sklizňový stroj je moderní, tak jak se k nám postupně dostávali do České republiky, tak je třeba ten nalevo nahoře, to je německá výroba, dvouúrovňová lišta, kdy si můžete nastavit úroveň toho sekání. Ty dvě úrovně sekání, to zkracování stonku, souvisí s tím, že v Evropě se nejčastěji produkuje takzvaný technický vlákno, nebo taky jednotný vlákno. To znamená, není tady ambice dělat spřadatelný vlákno v tom prvou zpracování, a spíše se soustředí ty větší producenti právě na ty aplikace typu plasty, papír, případně stavebniny. Jo? A proto oni používají trošku jinou týrenskou technologii, kde se nevytírá dlouhý vlákno, ale se prostě vlastně získává jednotný vlákno, jeden typ vlákna, který je taková cupanina. Zase u nás na stánku možnost k vidění a osahání. Na to navazoval vývoj tady u nás v České republice, ta velká mašina vpravo nahoře, to je z firmy Tebeko. Udělala takovýhle stroj právě pro tu firmu v té době Cannabis, která tady postavila tu tírnu v Břeclavi. A oni tím, že měli velký ploch, jak potřebovali velký stroj, takže se udělala tato dvou až tří úrovňová lišta, která jim umožňovala sklízet ten stonek velmi efektivně, velmi rychle z těch větších ploch. Co se týče sklizně semínka, velice často se používá kombinovaná sklizeň s pomocí upravených kombajnů. Ty kombajny můžou být klasický, tak jak si je zemědělec koupí nebo jaký má, ale je třeba udělat několik vnitřních úprav, které umožňují co nejsnadnější procházení toho materiálu tím strojem, tak aby se zabránilo nebo minimalizovalo to velmi časté namotávání těch vlákených částí na všechny možné rotační části těch strojů. Tam prostě dochází potom, když si ten zemědělec to nepohlídá, potažmo ten kombajner do toho vjede prostě jako děs a neřeší vůbec jako to, že nesklízí obilí, ale sklízí konopí, tak v té chvíli může dojít k zničení toho stroje, případně třeba k požáru a podobně. Takže třeba opravdu opatrně. Ty zkušenější zemědělci jsou schopni tímhle způsobem sklízet i velké plochy. Byl jsem ve Francii se podívat vlastně na plochách, který obhospodařovává místní družstvo Le Chanvrier de l'Aube, a mají přibližně 5,5 tisíce hektarů dohromady a fungují tak, že vlastně menší skupiny zemědělců se združují do takových regionálně organizovaných skupin, sdílejí spolu třeba jeden nebo dva ty kombajny a pak mají lišty. To znamená, oni jedou, sklidí ten porost toho semínka a za nima, za tím kombajnem už jede ta lišta a doklízí to strniště a pak balí vlastně ty stonky do těch většinou nejčastěji z dokulatých balíků. Dá se balit i do hranatých. Záleží právě zase na tom, jaká je navazující zpracovatelská technologie, co jí vyhovuje a podle toho se to balení, sečení a všechny ty kroky předtím nastavují, tak aby to bylo kompatibilní. Lišta, kterou vidíte uprostřed na tom obrázku, asi ne moc dobře, je takový poměrně unikát, udělal si pan Lapka, kousek od Rakovníka, má svoje polnosti. Je to 4metrová lišta, jednoduchá, kterou právě používá pro sklizeň toho strniště. Jo? Sklidí semínko kombajnem a pak vlastně to strniště bere touhletou 4metrovkou. Velmi efektivní zase záležitost. Moc se mi líbila ta lišta. No a pak jsou speciální stroje kombinovaného typu. Tohle je stroj značky Deutschfahr, upravený jednou německou firmou, tak, aby byl schopen sklízet konopní stonky,
a zároveň semínko. To znamená, funguje jako kombajn, má vevnitř mlátičku, mlátící mechanismus, který vyseparuje to semínko a on zároveň vlastně sklidí ale celý porost a ty stonky vypadávají za tím kombajnem ven z toho stroje. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Osobně vnímám nevýhodu především v tom, že ten materiál je předžvejkanej a je vlastně jakoby, tím pádem náchylnější k tomu se na tom, při tom ležení na tom poli, v případě, že není dostatečně brzo zbalený, tak se jako rychleji rosí. To znamená, můžou tam být poměrně velké ztráty potom třeba toho pazdeří při tom balení. Tím, že už je to rozlámaný, tak to pazdeří má trošku tendenci vypadávat. Výhoda je samozřejmě to, že na jeden zátah sklidíte porost velmi, řekl bych, bezpečně. Jo? Většina těch prostě strojů, který na konopí jsou adaptovaný, tak nikdy vám to nesklízí prostě s takovou rychlostí a kvalitou nebo jednoduchostí, jako se sklízí většina jiných plodin. Prostě to vlákno, který to, ta rostlina obsahuje, je nejpevnější v rostlinní říši a je opravdu houževnatý a umí udělat velký problémy. No my na té Vysočině, protože jsme byli chudí, když jsme se skládali a dávali dohromady, tak jsme si nemohli pořídit žádný velký stroje. Koupili jsme starý kombajn Krištof Kolumbus z roku 68, který první dva roky sklízel poměrně dobře a poslední dva roky se v něm spíš jako pořád jenom patláme a dáváme do něj peníze a je z toho málo efektu, ale ještě pořád jsme ho nedali do starého železa, ještě má jednu šanci. Používáme taky tyhle ty motorové lišty, vlastně samoběžný, kdy se s ním musí hold běhat, druhý člověk to vlastně takhle odhazuje. Je to velmi čistý, to je jako velká výhoda, že prostě člověk vlastně následuje ruční práce, to zná snopování a dávání na vozík. Semínko nám to nezaplatí, to je jasný. A proto se vlastně chápeme i my, jako malí zemědělci, nových příležitostí, který konopí dává, který dává trošku uvolněnější legislativa a s především, který dává poptávka. A poptávka jasně ukazuje, že je velký zájem o konopný květ, respektive klas. Jo? To znamená, že tady to je stroj z Holandska, přímo upravený, speciální, kombinovaná sklizeň, kdy tenhle ten stroj umožňuje sklízet jak stonek, tak vlastně ten klas. Ten vr. A v té chvíli tenhle ten zemědělec vlastně z toho dělá takovou drť a tu drť buď používá pro výrobu takových, řekl bych, vlastně odšťavní tenhle ten surový materiál ještě za toho vlhkého stavu a tomu umožňuje vlastně ho potom zamrazit a prodávat jako produkt. Mimochodem se s tím velice jako intenzivně zabývá několik lékařů a je to velmi zajímavá jako léčebná látka, tato konopná šťáva, odšťavnění čerstvý konopí. Kdo máte doma odšťavňovač a malou plochu, využijte třeba naší akci 100 kytek, zasejte těch 100 a více semen a zkuste to, jo, ještě za čerstva, červenec, nejpozději srpen. A to mladý živý konopí odšťavněte, je to opravdu zajímavý. Jiná varianta je třeba silážování, používání v bioplynu, jako pro výrobu bioplynu. Je to vlastně, zkoumá se to i u nás v České republice na Zemědělské univerzitě tady v Praze, co se týče vlastně výnosnosti bioplynu z konopní biomasy. Jo, jako alternativa třeba ke kukuřici, kterou víme, že je jako z hlediska eroze a jiných postupů na tom poli je velmi problematická. Ale ten největší trh se samozřejmě ukazuje trošku jinde. Já o něm budu za chvilku mluvit. Ještě projdem stonek. Stonek teda se dřív taky zpracoval ručně. Za chvilku bude vyhlášena na pódiu soutěž paralelní závod dvojic vlámání a česání konopného stonku. Takže kdybyste měli zájem, tak se přihlašte. Bude tam možnost soutěžit o hodnotní ceny. Pak tam přišla nějaká mechanizace, vlevo nahoře se mi podařilo sehnat takový obrázek zajímavého strojku. Bohužel jsem ho nikdy neviděl naživo. Vidíte, že lidi používali třeba ve Švýcarsku žentoury pro zpracování konopního stonku, to znamená pohon potom pomocí těch zvířecích sil. No a nebo když přišla potom elektrika, tak samozřejmě se to mechanizovalo dál a začaly vznikat takzvaný dekortikátory, to znamená stroje jednoduchého typu, který zpracovávali ty dlouhé stonky. Mobilní často. Těch se dochovalo velmi málo a technika šla samozřejmě dál k směrem k nějaký koncentraci.
a vznikaly velký týrenský provozy, který dneska na trhu vlastně dominují. To znamená, že dá se říct, že není možný koupit malej stroj, který by měl kapacitu menší než 500 hektarů. A většinou ty stroje stojí 10 a více milionů korun. No, takže to je, z mýho pohledu je poměrně velký omezení. Tahleta finanční vlastně bariéra nám dost často brání k tomu, aby ty lidi, kteří mají ambice nebo nadšení pro to, do toho konopí vstoupit, tak většinou ale nemají tak vysoký základní kapitál. A naopak samozřejmě ty, kteří ten kapitál mají, tak dost často jsou skeptický k tomu do toho konopí investovat, protože je to nový trh, byť poměrně už rozvinutý, ale přesto poměrně nestabilní. Existují i malý stroje, tady ten pán vlevo, to je ten, o kterém jsem mluvil, že dělá to podestýlku s tím ptačím zobem, ten využívá kukuřičnou řezačku pro to, aby ten stroj nakrátil a takovej drtící mlín, kladivovej mlejnek pro to, aby získával velmi jemnou frakci vlákna a pazdeří a pak s ním stavěl nebo ho používal nebo prodával dál na stavění, uměl udělat i kotonizovaný vlákno a měl třeba svoje vlastní džíny. A to, co je tam dole vpravo, tak to je prach. Často opomíněná složka, vlastně, ale je to surovina získávaná při tom zpracování, v případě, že máme cyklony a odsáváme ten prach. A ten prach z mýho pohledu je třeba látka, kterou se vyplatí pálit. V případě pazdeří si myslím, že to je škoda, protože já mám možnost za to pazdeří udržet mnohem větší samozřejmě peníze ve chvíli, kdy ho použiju jako stavební materiál nebo jako podestýlku. Takže ten prach slisovaný do pelet, do briget, je skvělý palivo. Mluvil jsem o tom dekortikátoru, o tom, že na trhu vlastně není k dispozici. Existuje kanadská firma, která ho vyrobila, ale dá se říct, že ten už je zase poměrně problematický sehnat, protože tu v malou firmu koupila nějaká velká firma, ten konopný program se dá říct jako tak poslala do třetí až čtvrtý koleje. My jsme se do toho pustili spolu s přáteli z družstva Živa, a v tuhle chvíli vlastně ladíme prototyp. Budeme se snažit dávat tenhle ten stroj k dispozici do služby pro ty malí pěstitele, kteří potřebují si zpracovat stonek třeba přímo na poli nebo někde blízko svého působiště. Zpracování semínka, vlevo nahoře fotka Horsta Lamperta, který v roce 1999 se podílel na sklizni konopí u Temelína. Byl to takový správný, Horst byl takový, jako je pořád protiatomový aktivista, takže to byl i takový, jako, řekněme, ukázkový počin toho, že energii můžeme vyrábět i jiným způsobem než z jádra. A semínko je velice zajímavý artikl, jak jsem o tom mluvil. Ten potravinářský trh stoupá. Firma, která dováží k nám konopný semínka, produkty potravinové z Kanady, tak její zástupce Michal Tešer říkal před měsícem na jednom setkání, který jsme měli, že oni rostou o stovky procent ročně. Jo? Každý rok se prostě jejich trh neuvěřitelně zvedá a ty objemy toho prodeje se zvedají. Co je, jak říkal, nedostatek je místní semínko, evropský semínko v biokvalitě. Souvisí to s tím, že část té produkce, ta největší část produkce se prostě pěstuje tradičně jako to krmivo a ty zemědělci jsou tak nějak naturálně konzervativní, takže jako než se dostanou do nějakého jiného módu, než přijmou to, že by třeba mohli to semínko dělat v tom ekologickém režimu, tak to všechno prostě trvá delší dobu. A další věc je související s tím, je, že semínko je velmi choulostivý, je to vlastně oříšek. Není to prostě něco, co byste mohli, nebo co byste sklízeli tak jako obilí úplně suchý. Ale to semínko sklízíte s velkým množstvím zelených částí a ty zelené části, ty části mají samozřejmě tendenci se zahřívat ve chvíli, kdy se dostanou do uzavřeného prostoru nebo na větší hromadu. Takže ten zemědělec má potřebu mít v blízkosti svého pole kvalitní sušárnu, která mu umožní to semínko sušit při nízkých teplotách do 40 stupňů, ale dostatečně razantně, aby nedošlo k zapaření těch semen, čímž vlastně se takzvaně žluknou. Jo. A v té chvíli, kdy vám to semínko jenom trošku nažlukne, to peroxidové číslo tam prostě se dostane mimo ty jako vhodné hodnoty, tak v té chvíli ho nemůžete použít jako potravinářský. A jde nejčastěji potom jako ten ptačí zob nebo případně pro výrobu nějakých barev a laků nebo fermeží. Ten obrázek tady
je z družstva, který se ve Francii věnuje šlechtění a množení osiv. Jo, mají velký takovýhle vany a v těch vanách vlastně jsou síta a těma sítama jde vzduch, oni to provzdušňují, ještě to prohrabují těma lopatama a tím zajišťují, že to semínko prostě se udrží v té nejvyšší možné kvalitě. To sušení je samozřejmě alfa a omega té kvality toho semínka, vedle toho, v jakých podmínkách a jakým způsobem bylo pěstovaný a sklízený. Stalo se i mně, že jsem prostě doporučil firmě nákup semínka od zemědělce a ve chvíli, kdy jsme to semínko pak měli uskladněný v těch nádobách, které on nám dodal, tak ono začalo prostě jakoby dál pracovat a prostě nám to splesnivilo. A je to prostě o tom, že tam ve chvíli, kdy se ten proces rozjede, tak je velmi těžký ho zastavit. Tak, no a to, co nám v téhle chvíli vnáší úplně novej vítr do celého konopního odvětví, je ten zmiňovaný, několikrát zmiňovaný klas a z něj získávané lékařské produkty, medicína, se nám velmi zakousla do technického konopí. Celá řada firm si uvědomila, že nepotřebuje se složitě vypořádávat vlastně s těmi legislativními omezeními, které jsou valeny na konopí, které nesplňuje tu hranici 0,2, potažmo 0,3%. A uvědomili si, že není jenom jeden kanabinoid THC, ale že je celé spektrum těch kanabinoidů, které je možné terapeuticky využívat. A jedním z těch kanabinoidů, kterým se věnuje v poslední době největší pozornost, je kanabidiol, neboli CBD. A toho umíme z toho technického konopí získat poměrně velké množství. Ten obsah se může pohybovat i v několika procentech, případně až kolem 10% se může stát, že se podaří vlastně jakoby nakoncentrovat v té rostlině. No a superkritickou extrakcí se z těch květů, klasů a dalších částí rostliny získává nejčastěji CBD olej nebo extrakt. A tenhle ten extrakt potom nachází uplatnění v celé řadě produktů. Sedí tady pan doktor Hanuš, já jsem použil fotografii, kterou mi poskytl pro moji knížku Konopí, průvodce světem univerzální rostliny. A je to právě třeba ukázka toho, jak takovýhle olej si potom vlastně dává na ten trh a dostává k těm pacientům. Kdo nevíte, jakým způsobem se dá CBD využít, tak zase přijďte třeba na stánek nebo si kupte tu moji knížku, tam to zjistíte. Jo, tady jsem si dovolil použít reklamní materiál, který mi přišel před třemi dny na e-mail. Tahle ta firma psala, že začíná distribuovat CBD olej 20% po celém světě. To znamená, online si můžete objednat tenhle ten olej bez ohledu na legislativu, doktory a další věci, na svoje vlastní riziko samozřejmě, ale ten olej neobsahuje žádný THC, tam je prostě čistý extrakt CBD, rozpuštěný v olivovém oleji. Píšou, že to je není to z geneticky modifikovaného technického konopí, 100% přírodní, bez psychoaktivního efektu, vhodný pro všechny věkové skupiny i zvířata. Já se dostávám k závěru. Závěrem bych chtěl říct, že existují určitý překážky, které nám brání v tom, aby se konopí pěstovalo víc v České republice, ale i v jiných zemích Evropské unie. Ukazuje se, že zájem o ten květ a zatím ta výkupní politika, jaká je, je to obrovská příležitost, jak do celého odvětví nalejt investice, peníze, které tam zatím nebyly. To umožnilo to, že se vlastně v České republice v této chvíli objevily stroje, které tady dosud nebyly. Nový sklizňový stroje, který právě vycházejí z té potřeby získávat ten klas celý, z toho klasu vyseparovat semínko, který se dá potom zhodnotit jako potravinářský, protože ve chvíli, kdy my s tím tu zkušenost máme, ve chvíli, kdy já nechám to semínko zrát v klasu, tak má úplně jinou kvalitu, než když ho vymlátím kombajnem. Jo, při tom vymlácení tím kombajnem prostě tam dochází k poškození těch semínek a samozřejmě má to větší tendenci to právě se to zapařovat, zahnívat a žluknout. Ve chvíli, kdy to nechám schnout vlastně
pomocí i v těch paličkách, tak je to něco, co jsme vždycky, se vždycky projevilo třeba i na kvalitě oleje, který lisujeme z těch semínek. A samozřejmě ve chvíli, kdy jsme zároveň schopní zhodnotit i ten klas, tak to, co nám zbyde z toho vyseparování toho semínka, tak máme vlastně třetí surovinu, protože pak je tady ještě ten stonek, který já věřím, že se nám podaří vlastně teďka pomocí toho dekortikátoru začít zpracovávat, anebo pomocí jiný tírenský technologie, kterou věřím, že tady v dohledné době budeme mít. A v té chvíli máme vlastně velice zajímavý ekonomický model, kdy to konopí zužitkováváme vlastně na stonek, semínko a zároveň ten klas, ty zbytky. A to je něco, co umožňuje vlastně tomu zemědělci, případně tomu prvozpracovateli skutečně vydělávat. To, co nám třeba letos udělalo velkou rotiku, byly dodávky osiva. Ukázalo se, že Agritech Šumperk, který je zodpovědný vlastně za objednávání a dodávky osiva, v tomhletom směru trošku zaspal poptávku a nereagoval na ní dostatečně pružně a došlo k tomu, že jsme čekali na osivo do května. Jo, nebo do konce května dokonce. To znamená, my jsme seli až na přelomu května a června, což někde nevadí, ale někde už je to hodně pozdě. Samozřejmě spolehlivá sklizňová technika je podmínka, bez který to nejde. Zase se nám letos stalo, že jsme prostě nebyli schopní sklidit včas a celá řada surovin nám prostě zůstala na poli a to jsou ztráty zbytečné. A dostupné zpracování stonků a zároveň šetrný sušený semínka, případně těch klasů. Prostě v té chvíli, kdy tyhle ty podmínky jsou splněny, tak celý ten proces je zajímavý, uzavřený a může fungovat. A hlavní příležitosti, které vnímám, jsou určitě to biopotravinářské semínko. Jak jsem říkal, je po něm velká poptávka. Není to jenom záležitost České republiky, ale celé Evropy. A proč to nevyužít? Jo? Bylo to tam v tom grafu. U nás vlastně v Evropě se spotřebuje jednou tolik semínka, než kolik se u nás vypěstuje. Stavební pazdeří, další příležitost obrovská, ten trh poroste, stavební materiály jsou, přírodní stavební materiály jsou v kurzu a konopí a konopný beton konkrétně, i to konopná izolace vlastně jsou velmi výhodný v tom, že dokáží kombinovat vlastnosti těch konvenčních materiálů s těmi vlastnostmi žádanými u těch přírodních materiálů a přináší úplně novou kvalitu za velmi dobrou cenu. To je taky důležitý říct, že ve chvíli, kdy máme sami zpracování a nemusíme to pazdeří vozit z ciziny, tak v té chvíli jsme na velmi konkurenčně schopných cenách. No i jako ke konvenčnímu stavitelství, teď myslím. No a nakonec ty klasy a jejich terapeutické využití. Ty firmy, které poptávají tenhle materiál, je jich víc a budou přibývat nový. Takže určitě příležitost. Tak, já vám děkuju za pozornost. Co se týče mý přednášky, ještě vám ukážu nějaké fotky a video jedno. Pak by byl prostor pro dotazy. Takže používali jsme letos pro sklizeň tuto lištu zapůjčenou od Hanky Gabrielové ze Sasova, který moc krát děkuju ještě. Je to zajímavý stroj vyrobený v Číně. Bohužel jsem koukal, nemám tady video teďka zrovna, ale najděte si to na YouTube a dáme to na web u nás na Konopu, aby to bylo snazší. A ten stroj má jednu zajímavou vlastnost a sice on ty klasy, který kosí, nebo ty celý stonky, vlastně tímhletíma mechanismama bere a odnáší směrem vedle toho traktoru. To znamená, on přesně potom nejezdí a navíc je jakoby klade tímhle způsobem vedle toho jakoby na řádek a dělá z nich takový souvislý koberec. To zná zase pro tu, řekněme, takovou šetrnou sklizeň při zapojení trošku víc ruční práce pro získávání třeba toho klasu, ale zároveň celého stonku. A to znamená pro tu celkovou sklizeň všech těch možných, možně využitelných surovin, tak tenhle stroj je docela zajímavý. Nevýhoda je samozřejmě, že neváže, to znamená, my potřebujeme si ty stonky ještě zavázat. V tom byla výhoda těch samovazů. Mám tady ještě jednu fotku. A nějak se k ní nemůžu dostat. Jo. Zároveň samozřejmě, když se seče díl, tak můžete vidět, že za to konopí má tendenci se namotat na všechno, na co může. Jo. Takže ani tenhle stroj se tomuhle samozřejmě nevyhne. No a pak mám video, který mi zaslal Leopold Svatý, což je jeden z kolegů, který se konopí věnuje ve Slezsku za Jeseníkem. Vydržte.
A to už je speciální stroj, vyloženě postavený pro ty účely kombinovaný sklizně, kdy získává jak semínko, tak vlastně z toho ty další květové suroviny. Jedna lišta vepředu s pásovým dopravníkem a za zadní lišta, která kosí strniště. Ještě jednou si to dáme. Tímhle způsobem Leopold objel skoro celou republiku a tam, kde měli ten cíl vlastně pěstovat za tímhle účelem, tak pomáhal s tou sklizní, takže se to poměrně osvědčilo, ten stroj. Jeho postavení, teď si nejsem úplně jistý, abych nekecal, mám pocit, že kolem 300 tisíc říkal, že to stálo. A musím říct, že ta poptávka po tom klasu znamenala, že kromě těch 200 hektarů přibližně, který se u nás pěstovali do téhle doby, především kvůli tomu semínku potravinářskému, tak najednou tady naskočily ty hektary o minimálně dalších 150, o kterých vím. Jo? Znám, že vidíme, že skutečně jako ten potenciál je velký a je pravděpodobný, že kromě tohohle stroje vznikly další asi jeden nebo dva, jo? Který jsou speciálně za tímhle účelem zkonstruovaný. Znám, že ta sklizňová technika najednou jako se dostává do jiných dimenzí a můžeme s ní počítat i pro další roky. A vidíme, kam se to celý posune během toho uplynulého období a jak se to promítne v tom dalším pěstebním období, jestli ty hektary budou dál růst. Je to dost pravděpodobné. Tak, tolik z toho, co jsem chtěl říct. A teď asi bych už dal prostor pro vaše otázky. Máme ještě? Už asi ne? Máme? Tak jo. Pokud jsou, tak se hlašte. Pokud nejsou, tak vám poděkuju za pozornost a popřeju vám hezký zbytek dne, hezký zbytek Cannafestu, užijte si to tady a kdybyste chtěli se se mnou potkat, případně vám i podepíšu knížku, když budete chtít, tak u nás na stánku Konopy tady v tom křídle kousek odsud. Díky vám.